kapitola 7, strana 6, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Co budeme počítat? Budeme počítat rozklady. Tak si to zopakujeme čtyřku. Jak pak rozložíme čtyři? V této ruce nemáme nic. A v té druhé jsou oh, ty čtyři. Takže čtyřku rozložíme na čtyři a nula. Tady to protáhneme, ať je to pěkná čtyřka. Jak rozložíme trojku? V jedné ruce dvě a v té schované je kolik? Samozřejmě, že jenom jedna, protože dvě a jedna rovná se tři. Mohu říci, že trojku rozložím na dvě a jedna. Sedm. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. V jedné ruce čtyři. Takhle to rozložím a v druhé jeden, dva, tři. Ano, sedmičku rozložím na 3 a 4. Poslední v prvním řádku 4 rozložím na 2. A tady v tom jsou také dvě, 2 a dvě. Druhý řádek samostatně. Buď to víte z paměti, což by bylo nejlepší, anebo si pomožte kolečky.